Dneska budu hrát hru Backland na Lynx. Jsem opravdu zvědavý. Mám takový pocit, že říkám pokaždý, že jsem zvědavý. A teďka jsem ještě zvědavější, jak to bude vypadat. Protože to je dobrá hra. Ale strašně vošklivá. Už to logo. Tady to už tohle je vošklivý. Ale zajímá mě, jestli to opravdu bude dobrá hra i na Lynxu. Takže já jdu na to. Když zmáčknu start, tak se to pauzne. To je snad nějaký zákon na tom Lynxu. Že to není ještě nehraju a můžu to pauznout. Takže, jdem na to. A tohle je nějaký zvláštní. Tady si můžu už začít někde od konce, ale to ne, to nemám rád. Takže já začnu od začátku samozřejmě. Trip 1. Hele, ono to má normální ovládání, protože na tom NESu, když jsem to hrál, tak tam se chodilo tlačítkama. A jedním tlačítkem se chodilo doprava, jedním doleva, myslím, něco takového tam bylo. Tady se chodí normálně šipkama. Ale počkat, za mnou jde čas. Já můžu oběma tlačítkama skákat. Ale tady se mohlo nějak běhat, jo, dvakrát dopředu běžím. A díky tomu skáču vejš. Jezdí auta, to tam vůbec nejezdilo. Jsou změny. Tyhle by mě měli bombardovat ze zhora. A je to hrozně cukatý teda. Kor, když běží. No, ona mi to ukazuje jako pro blbý, jako že mám jít dopředu. Když ta jiná mít nejde. Takže první level mám za sebou. Řekl bych, že ta grafika je lepší než na tom NESu. To rozjedu, jsem v poušti. Ale ono to má i paralaxní scrollování na tom pozadí. Ty hory blíž se posunujou rychlejš než ty vzadu. To je zase překvapení. Tohle to holilo mi to hlavou. No, tady začne les. Tady asi budou problémy. Tady je ten chodící bonus. Když to tady vyžeru. Chodím za těma stromama. Au, tak jsem se tady trošku zaseknul za stromem, to nebylo úplně dobrý, zaseknout se někde, kde nevidím, kde jsem. Jo, to je tenhle skokan na tom, na té tyči, to mi taky dělal problém, proč nejde ke mně, jde dopředu, můžu se podběhnout, tady je víc. No jo, tak já jsem to musel přeskočit, já jsem byl rozeběhnutý, takže jsem skočil moc vysoko. No, s tím jsem měl problémy. Jo, já můžu sejmout. Tak. A počkej, tady byl nějaký bonus. Když se skočilo na ten konec. Jo, tak dostanu bonus. Podle toho, jak dopadnu nízko a ještě ne na zem, tak tím víc dostanu bodu. Takže jsem myslel stovku, jak to jsem byl moc vysoko. Kolo 3. Ale trip 1. Takže ten trip je něco jiného. Počkat, já nechci úplně běhat. Tady to je těžší trošku. Okay. Kdybyste mi neukázali, že mám jít doprava, tak bych to nevěděl. Tak, tady bych se měl. To byla blbost, já vím, že jsem se měl rozběhnout a nebo jít trošku blíž. Game over? Ne. No boha, proč tam dali tu zelenou na to pozadí? No, ono to celá ta hra má šílený barvy. A není ten trip neznamená jako, že je to otočená hra, že už to hraje po několikátý. Pak vyzkouším dát pětku. Protože kolo, tak si počítaj kola. Takže tady můžu jít normálně v pohodě. No ale cuká to hrozně. Jak to, že jeli dva za sebou? Tohle mělo být bezpečný.
na žraní. Můžu se žrat. Myslím si, že když skočím na ten vodojem, nebo ten hydrant, takže se tam objeví nějaký bonusy. Rokne. No, všechny vyžeru, to je sice pěkný, že za to mám body. No, stovku. Zase stovku. Nanesu, myslím, že bylo nejvíc 10 000, jsem vytušil. Protože nejvíc jsem tam zebral asi 7 000 nebo něco takového. Takže tady ta pouďme by v pohodě, problémy nastanou až v tom lese. Mám jeden život ještě. Tady ty by měli všechny... Tady jsem to prostě proběhl. Nic se mi nestalo. Ale bylo to těsné. Tady už to bude horší, tam budou, jak tam začnou ty skákači. Tady. Skákač na tyči. Konce dva. A žiju, žiju. Radši pokračuju. Už jsem chtěl brzdit, ale pak jsem si to rozmyslel. To bude asi menší problém, ale je to v pohodě. Teďka mám navíc žraní. Konec. O, 7650, zase rekord. Tak asi tolik jsem nahrál na tom, nebo dostal bonus na tom NESu. Jestli to bylo na NESu, myslím. No a tady musím dát bacha. A nesnažit se jít zbytečně rychle. A nebo se rozeběhnout. A pak zabrzdit. Já můžu zabrzdit i ve vzduchu, což je fajn. To je dobrý ovládání. No, tohle kdyby měly všechny hry. Co to je? To spadlo pod nohu. Asi jsem na to neměl koukat a měl jsem jít. No, asi jo. Ježiš, tady se pouštěj, tak už by měl být konec. Cože? To tady nemá být, to má být až někde dál. Tenhle ten bazén. A navíc nevím, jak se to dělá. Já jsem to přeskočil minule nějak jako... zázračně. Takže je to jinak. Tady jsem měl dojít na konec. Tam měla být víla. Tam mě měla poslat zpátky. Že bych šel jako zpátky doleva. A skákal vo vzduch. Vůbec tam nemá být tohle, to má být až dál. Takže je to jiný. Možná to bude kratší teda. Bude tam míň level. Co jdeme? Já tady skočím na tohle. Jo, dostal jsem bonus, ale ten se možná objeví sám. Musím skočit na každý ten hydrant, jestli se všude něco objeví vždycky. No, teďka tady jede a jedno auto jenom. Žraní si vemu. Na to asi neskočím. Neskočil jsem. Hele, asi jo. Jestli to tak opravdu funguje. Asi sám zase nevěřím. Tady je žraní. Já musím ožrát. Tady je nějaký bonus. Stovka. Byl jsem moc vysoko. Stačí pořád běžet. Sakra, lítá tady od stomilka. Nesnáším je. Musím jít, zabijte si brzo. Zjistil jsem železou z květináčů. No nic. Takže. Tady jsem to nějak za... Tady jsem to nějak zbrvil. Žiju. Žiju. Zázračeně. Tím zázrakem žiju. Ale nanesu se, nebo
Furt říkám na NESu, ale doufám, že to bylo na NESu. Se dalo běhat ještě rychlejš. Tak už nevím, jakým způsobem jsem to dělal. Když se skákalo tím běháním ještě, jo, jenže tady to nejde. Tady se neskáče, nemačká běhání tisíce. Tam když jsem dal dvakrát dopředu, tak jsem běžel, ale tím chozením... Ne, já jsem nedal dvakrát dopředu. Tak já nevím. Ještě nějak se dalo zrychlit. A myslím, že jenom někdy. Zrychlit, zastavit, to je parádní tohleto. Málo kdy si pochvaluju ovládání, ale tohle je super. Rozjedu a zabrzdím ve vzduchu. Nejdu ani zpátky, ale zabrzdím na místě. To je paráda. Parádní ovladatelnost. Co se tohohle týká. Já nevím, jak se tohleto má dělat, jestli se má mačkat, nemá, nebo co. Myslím, že předtím v té jiné verzi jsem mačkal. No, to jste dobrý. No ještě tam překáží ten blbec. Tak já nevím, co tady s tím. To si takhle blbě zaseknu. Nějaký příruční vysavač. Já nevím, proč si ty mouchy nemůžou žít v tom květináči a dát mi pokoj. Já na to skáču a on se tam nic neobjevuje, no, těch pokoj. Nemůžu těm nepřátelům stoupnout na hlavu. Svíst se po nich. Snímal. A nic mi to neudělá, jim taky ne. To je taky dobrý. Se málo kdy vidí u her. Ne, já jsem dopadl úplně na zem, takže nula. Žádný bonus. Tak dejte mi to ovládání. Tady poskáču. Tomhle se to nějak prokličkuju, ale pak jsem ztracený u toho bazénu. Musí být ale úplně jednoduchý. To nebylo dobrý. Teďka už mi to nevyšlo. Jsem dělal velký skok. To zastavování je super. Od tohohle by se měli učit ty ostatní plošinovky. To bych tam sežeru. A přitom taková blbost. Cestou nahoru za stovku. Na NESu to bylo za 10, myslím. Musím tady nic 100 let vyměřovat, prostě kdy chci, tak zastavím. A když někam skočím, tak je to moje blbost. To je horší. Mačkal jsem se doprava. Co to? Co to je? Je? Kam jsem to skočil? To je ten kouzelný les. A teďka půjdu doleva. Oni mě vykopnou. Víly. Co to? Boty mi dali. Takže můžu skákat po tom vzduchu. No jo, hele, je to ono. Můžu skákat tady po vzduchu.
Ne, nebombardujte mě. Za mnou jde čas, a teď jsou spěchat, vypadni. Čiže to je takhle předběhnu, tak já to můžu vzít tudy. A zase tady budu stresovat někde. Nad obrazem hezky, jsem tam. Tam. Můžu se rozeběhnout i ve vzduchu. Tak tohle moc nedomysleli. Tam je žraní. A radši zůstanu bezpečí nahoře. Je, pacmanka. Pacmaňátko. Trip 2. Šedivá silnice, to bylo předtím. A teďka už jdu dokola, takže to už jsem prošel celou. Akorát, že to bude těžší, no. Tady jsou nějaký jahody místo třešní. Uá, co to je? Uá. Radši si vemu žraní, kdyby něco. Stovka. I to evidentně počítá ty body trošku jinak. Směrem nahoru, nahoru dostanu asi stovku. Vždycky. A nebo podle výšky, že by to brali vždycky. Ježíš, bazéne. Mačkám doprava. No jo, pomáhá to. No tohle nepomohlo. A doprava. No, paráda. Co to je za dlouhý bazén? Žraní, hezky. Tak bude ještě skok určitě, že jo? Ne, tak nebude nic. Tak proč jsem tady dostal žraní? Ale je tady jiná grafika. Tohle vypadá jako ten další level. To není žádný trip 2. No, tady se nedá proskakovat těma plošinkama. Já musím hodit vyšší skok, abych se dostal nahoru. Kolik mám životů? Jeden. Animovaný vícák. To nebylo. No, kdyby za mnou aspoň nešel ten čas. Vypadá, že za mnou nejde, ale on za mnou jde, já to moc dobře vím. Už se ukáže, tak už je to zlý. A tady aspoň nikdo nechodí, žádný nepřítel. To jsem zvyklý. Radši půjdu horem, tady mám ještě šanci trošku spadnout někam. Se můžu rozebíhat i ve vzduchu, ale na to zapomínám. Dobrá věc. Můžu vyskočit, až potom se rozeběhnout. Dobrý. A zase půjdu zpátky. No je to dost pozměněný teda. No jo, zase mi dají boty. Takhle, ono je to tady udělané, že mě pošlou zpátky a potom je další trip. Takže já když to jenu zase tudy, v pohodě. Vypadá to, že jo? S tímhle nepočítali, jo? To bylo první, co mě napadlo. Někdo skočí úplně nahoru. Nějaká zelená jahoda nahoře. Zase. Tam do roty. Co to je? Kutečky. Radši tam nepůjdu. Nebo to je jako někdo zatím. Ona to ukazuje jako tečky. Jsem tady. Jsem doma. Trip 3. No, tak je to rozdělený na tripy. No. Je to jiný, ale. Není to furt dokola, jenom těžší. Chci tady kopce, modrý nebe.
No teď jak tu si jo, to určitě budu. A je, a teďka si na mě nepřijdete. A sakra, já jsem minul skokánek, to asi nebylo dobrý. A to zvládnu tak. Už jsem znalej skokán, co je zase tohle? Palebka. Nevím, jestli byla zlá. Nebudu ho žrát, radši rychle padám pryč. No zase. A je to furt za stovku. A teď jsem úplně nejvíc. Je to jinak. Nebo nejméně tady stovka. Na dnesu bylo nejmín 10. Pokud si dobře pamatuju. No, tady ten efekt, jak oni jsou za těma stromama, že je to takový poloprůhledný, to je teda divný. Bočí. To vypadá spíš jako kás. Sakra, nechal jsem se zlákat ovocem. Žraní. Já jsem si to nevzal, ale tady si to radši vemu, tady se bojím. Co by mě tady mohlo sejmout totiž. Zase úplně stejně vysoké jako před chvílí. Tady je to na pixel vidět. Tak. Je zase toto. Akorát v jiný grafice trošku. Je, ona je tam díra. Já myslel, že ji překročí. Game over, ale ne. A asi stejně myslím, že teďka už by se to opakovalo dokola, protože tady vlastně to byla normální poušť, akorát v jiných barvách trošku, asi jako večer nebo ráno. No, takže za mě hrál jsem sice krátce, jak dlouho? 22 minut. No. Podle mě dobrá hra. Ale ne tak dobrá jako na tom NESu, nebo na čem jsem to hrál předtím. Možná je tady teda ku podivu hezčí. Hezčí. I když tady to má o mnoho horší rozlišení. Ale je to takový pěkný, jo. Není hnusný ten Pac-Man s tím, s tou čepicí a tak. To tam na těch ostatních verzích je často ošklivý přímo. Tohle logo je teda šeredný. Ale je ta hra trošku předělaná a to se mi líbí, když ty hry nejsou úplně stejný. Buď když jsou úplně stejný, anebo když jsou trošku jinak, trošku jsou upravený, nějak jsou změněný, ale pořád jsou dobrý. Že to není úplně předělaný do nějakého nesmyslu, nefunkčního, hnusného, odfláknutého. To není. Takže za mě tohle je parádní. Je tady to vylepšený o to, nebo vylepšený. No prostě je to změněný, že tady ty dva tripy, co jsem teďka odehrál a hrál jsem vlastně třetí. Že jo. Myslím, že jo. Tak to je v normálním nebo v tamtom předchozím. Je to vlastně všechno za sebou. A dál jsem se myslím nedostal. A nebo tam byl ještě další level možná, kam jsem se dostal. No a tady je to udělané jako dva, jako dvě nějaký cesty. A vždycky je to vlastně stejný, že jdu někam. První level, druhý level. No, ty jsou spojený. Tam přeskočím ty vody a pak mě pošle zpátky, ale je tady bohužel není ošetření to, že můžu úplně nahoře prosvištět celý ten level zpátky bez jakéhokoliv ohrožení. To je trošku škoda, že tam nemusím nic dělat a stačí skákat nad obrazem a jsem v klidu. Ale potom, teda když jdu to další kolo, tak tam už jsou zase novější věci. Není to jenom tak, že by to bylo těžší. Ta grafika se trošku změní. Vlastně tam dají grafiku z těch levelů, co byly na NESu dál, tak tu dají sem. Nějakou část. Nějaká jiná část, která je vlastně stejná, tak je trošku pozměněná. Jezdí tam třeba ty dvoupatrový autobusy, nebo co to bylo. Takže je to
Vlastně nemám pocit, že by se to pořád opakovalo a jenom to bylo těžší, ale objevují se tam nové věci, takže to je paráda. Takže za mě dobrá hra. Ale možná je to tím, jak se vracím a můžu tam přeskákat všechno nad obrazem. Takže o to je to méně zábavný, já se tam nemusím vůbec snažit. A zrovna tahle ta část, kde se vracím a vlastně mám neomezený skákání, že se můžu odrážet od vzduchu, tak byla hrozně zábavná na té předchozí verzi. Ono by možná stačilo, kdybych nemohl skočit úplně nad obraz, ale zůstal viditelný na konci obrazu. Kdybych nemohl nad, ale zůstal bych takhle a dál už bych nemohl skočit. Tak potom bych tam byl pořád v nebezpečí. To by úplně stačilo asi. Musel bych se vyhýbat a nějak je tam řešit. A ještě je tam, myslím, že jedna změna oproti tamtý verzi. A to je to, že tady chodí ty nepřátelé náhodně. Protože na začátku jsem běžel doprava. A byli tam třeba dva nepřátelé za sebou a potom, když jsem to hrál znova, tak tam byl jeden. A nebo tam byli jinak. A na té předchozí verzi, myslím, že na NESu, tak tam to bylo vždycky stejně, takže se to dalo krásně naučit, kde, kdy, kdo bude a kde já mám bejt a kde nemám bejt a kam nemám jít, kde mám počkat a tak. Takže to je tady jinak a to je trošku škoda. Protože když se to dá krásně naučit a počítat s tím, kde kdo bude, tak je to podle mě, aspoň mě to víc vyhovuje, mě to víc baví potom. Protože tam není žádný překvapení. A nestanou se nějaký věci, které třeba ani nejdou vyřešit nebo projít. Což se tady může teda stát. Ale je to celkově jednodušší. To ovládání taky změněné. Nemůžu tady teda běhat... Já nevím, jak to tam bylo. Tam bylo... Jedním tlačítkem jdu doprava, druhým tlačítkem jdu doleva. Když to dvakrát zmáčknu, tak běžím. A ještě něčím se dalo nějak rozeběhnout, ale to už nevím. Tady se jde jenom rozeběhnout, takže je to o to vlastně zase o to ovládání jednodušší. A co je tady úplně nejlepší, je to, že já se můžu rozeběhnout, vyskočit do vzduchu a ve vzduchu zastavit, když dám zpátky, na místě a spadnu tam, kde jsem zastavil. To je úplně perfektní věc, takže tohle je geniální ovládání. Tohle uměl třeba zase ten medvěd. To jmenovalo na Mega Driveu Yogi Bear. Ten taky uměl zastavovat úplně na místě. Nevím, jestli ve vzduchu, to už si nepamatuju, ale na místě nebo na zemi jo. Když běžel do strany a já jsem dal na druhou stranu, tak on okamžitě zastavil na místě. Ani se nehnul, nebrzdil půl hodiny, nic, ale zastavil. Ale tam to nebylo tak dobrý, protože, nebo ono to bylo dobrý, ale nebylo to tak geniální jako tady, ale už nevím proč. Možná proto, že ten medvěd zavíral půl obrazu, takže jsem tam stejně nic neviděl. Takže celková ta hra byla horší. Ale tady se to dá krásně využívat, protože ve spoustě hrách se ta postavička rozjíždí a brzdí. Hrozně to komplikuje to hraní. A v nějakých hrách dokonce, když skočím někam a pak si to chci rozmyslet, tak už mám smůlu a prostě on dopadne stejně a vůbec nějak ten skok neovlivní. A nebo v těch trošku lepších ho ovlivním, že to můžu trošku přibrzdit třeba. Nebo jsou pak ještě jiný verze, že třeba skočím, rozmyslím si to a můžu se zase vrátit zpátky úplně. To je taky dobrý. Ale tohleto, ale trošku to zase může komplikovat to skákání, že když já skočím a teď chci zastavit tady a dám zpátky, tak on tam nezastaví u tamtěch her, kde může se vrátit. Tam skočí a já tam zpátky a třeba se trošku vrátím a pak spadnu. Takže to není úplně tak přesný. Je to sice taky dobrý, ale tohle, tady se můžu přesně jak zmáčknu, tak tam se zastavím a spadnu rovně dolů. Ani necouvnu kousek. Takže tady mi to hrozně vyhovovalo tohle. A to je málo kdy, kdy chválím nějaký ovládání teda. No takže to by bylo asi všechno, ale já tomu asi nedám super hodnocení, jako jsem dal tamtomu, protože tam to bylo zábavnější. Tohle je asi takový lehčí. Tam jsem se musel hrozně snažit, abych se dostal plus minus tam, kam tady. Ale tam byl samozřejmě rozdělený na víc levelů. Tady je to pospojovaný. No a tady díky tomu ještě ten zpáteční level, jak říkám, ten byl tam hrozně zábavný. Tady, když ho můžu takhle celý obejít, tak je to nuda.
Takže za mě dobrá hra, ale dám tomu průměr. A zábavnější je ta nesovská. Ještě jsem možná něco chtěl říct. Co jsem tam řešil? Asi ne, asi to už bude všechno. A ještě bych mohl říct k tomu skákání přes ten bazén. Tam bych to chtělo nějakou nápovědu, co mám dělat. Já jsem zkoušel vyskočit a mačka, to nic nedělal. A pak, jako mačka, pak mě napadlo, že budu mačka doprava. A to podivu zabralo. Mačkal doprava a tím pádem jsem nepadal, ale letěl jsem takhle. Nebo trošku jsem padal, ale přelít jsem hrozně daleko. To tam by mohla být nějaká takováhle nápověda. A ještě ten bonus na konci toho kola je taky rozdílně udělaný. Jsem ho teda tady moc neskoumal, protože jsem to nehrál tak dlouho jako na tom NESu. Ale na NESu to bylo právě udělané tak, že já jdu a teď předpokládám, že někde bude konec, takže já vyskočím a když dopadnu, tak čím níž dopadnu, ale ne na zem, tak dostanu vyšší bonus. Když dopadnu úplně na zem, tak nula, žádný bonus. A když vyskočím a je konec během toho, co já letím nahoru, tak mi to dalo 10 bonusů. Ať jsem kde jsem, jakkoliv vysoko. Tady je to trošku jinak. Tady to podle mě měří. Tady to, když letím nahoru, tak dostanu vždycky 100 bodů. A když padám, tak to potom měří podle té vejšky, si myslím. Takže v tom vlastně rozdíl je jedině v tom, že na NESu to dává 10 bodů, když letím nahoru, nebo jsem nahoře, a tady 100. Že je to bohat, jako dává to víc bodů. Ale tady, jak je to menší rozlišení, tak by se to dalo líp vysledovat, kde mám skočit, kdybych to hrál víckrát. Protože je to takový hranatější a dalo by se někde jako zjistit, od jakého pixelu vyskočit nahoru. Ale na tom NESu, tam je to rozlišení hladší, větší, takže tam na těch jednolitých barvách vůbec člověk nevěděl, kdy vlastně má skočit, aby doskočil do toho cíle těsně nad zemí. Každopádně, ale je to tady zase na druhou stranu, tohle je třeba propracovanější. Protože když nějak skočím do toho cíle, dostanu nějaký body, tak se mi tam objeví cedulka zapíchnutá v zemi s bodama. Takový grafický prvek. Ale na tom NESu se objeví jenom číslo ve vzduchu. No a ta grafika celkově tady bych řekl je hezčí. Minimálně toho Pac-Mana a tý bonusové tabulky. Cedulky. Ale to logo je strašný. Zelenou barvu, proč tam nedali, já nevím, třeba černou. No, hrozně. Takže jo, takže já to vypínám. A vylosuju hru na příště. Nejdřív to teda odstraním. Pac-Land. No, jo. Ještě mě zajímají verze na další platformy. Na to se budu vždycky těšit. No a tady snížíme posílení. Vezmeme všechny platformy, vylosujeme tu, ze který budu hrát. Jestli to bude zase Links, už po čtvrtý za sebou. Tak teda nevím. A teď už to nemůže padnout po čtvrtý za sebou. Jo. Ale skoro. Teď to bude PC Engine. A z PC Engineu. To bude hra. Tady už jich taky moc není. Už jdou přečíst. A to znamená, že už jich moc není. A bude to hra, která se nazývá Fantasy Zone. To mi něco říká. Fantasy, to jsou hry z arkáde automatů. Ale to nebude ono, jsou takový logický. Tohle bude něco jiného, to bude nějaká letadlovka. Není to taková ta letadlovka z toho prostředí brouků a zahrady a trávy.
takový divný a docela dobrá hra, ale to asi nebude ono. No, uvidíme. Radši vylosu ještě dva náhradníky. Takže jeden, neboli první, bude Deep Blue. To bude nějaká ponorka. Hluboká modrá, v překladu. To nemůže být nic jiného než ponorka. A druhý náhradník. Dragon Saber. After Story of Dragon Spirit. Aha, takže tohle bude letadlovka. Protože Dragon Spirit je letadlovka. Sice se tam nelítá s letadlem, ale s drakem. A tohle bude teda druhý díl? Už si asi vzpomínám Dragon Saber, že je druhý díl tohle. No jasně. Ale neznám to, nehrál jsem to. Takže vylosováno máme. Tady se můžete podívat na odkaz, který je v popisu videa klikací. Najdete tam seznam všech mých videí. Zároveň najdete tam způsob, jak mě podpořit. Případně podpořit nějakou platformu, která se bude častěji vylosovávat díky tomu. Navíc dostanete ještě tady odkaz neboli odznak pod kameru s nějakou schopností speciální. A nebo si můžete pořídit hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště budu hrát Fantasy Zone a myslím si, že to asi bude ono. Takže to nebude ono. Ale myslím si to, že by to mohlo být ono. Ale taky jsem to nikdy moc nehrál. Vím, že je tam taková malá raketka, která vlastně nevím, o co tam jde, protože tam se neposune obraz pořád automaticky, jako v letadlovkách normálních. A tam si vybírám, kam letím, doleva, doprava a sestřelují různé věci. Kytkový a podobně. Tak jestli je to ono, tak si to konečně aspoň pořádně zahraju a zjistím, o čem ta hra je. A co se tam má dělat. A jestli jsou tam nějaký bossové. Ale obecně se o tom říká, že je to dobrá hra. A akorát, že já nevím, jestli je to ona. Takže to zjistíme příště.